uděláme si medailonky na sádle, jenom sůl, pepř, rychlá minutka. Nitroblok u obchodního centra Luna na Borech zaplnili lidé, kteří se těšili na vepřové hody. Jak někteří z nich sami řekli, během adventu se tady nikdy nic nekonalo. Až nyní všichni vedle nákupu obdivovali zručného řezníka. Ukazujeme tady výrobu jitrnic a jelit. Jitrnice už vaříme v brutaru, teď jsme dodělali jelítka, zašpejlujeme, pak si uklidíme stůl a budeme ukazovat rozbourání prasátka na jednotlivé technologické celky. Takže čím začneme? Odřízneme si hlavy z lalokama. A budeme lidem popisovat, k čemu se ty jednotlivé technologické celky využívají a k čemu se hodí, na jaké tepelné opracování a tak dále a tak dále. Moc šikovnej, skutečně je moc šikovnej, je to řezník, jak se říká, potřebovat to, jak má být. Já si to pamatuju z dětství tohleto, takže se to dneska vlastně zopakovala, že to vidím po letech. A je úžasně šikovný, trpělivý a teda klobouk dolů. Kdo přihlížel, měl také na řezníka řadu otázek. Co se dává za koření do jitrnic, co se dává za koření do jelit, třeba jestli si šlemujeme sami, nebo jsou na to externí firmy, co tam dáváme, jestli používáme soju a mouku. Vepřové hody ukončil slavnostní rozsvícení stromu. 2, 1, teď! Historicky se dosvěcuje stromek na náměstí, což je taková hodně masová akce. Pak na obvodě se rozsvěcoval stromek v Radobičicích, na Valše, na Novej Hospodě, což jsou právě strašně milý akce, protože je to takový rodinný. Tak jsme chtěli zkusit prostě tu rodinnou atmosféru vlastně udělat i na těch našich sídlištích. Takže proto vlastně tady na Borech, příští týden na Škvrňanech a myslím si, že tu rodinnou atmosféru jsme tady vykouzlili. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Přejeme vám klidný advent a krásné Vánoce.